Strana 63: Cvičení 3: Přečteme si zadání. Rozhodněte, které z následujících možností vyjadřuje znázornění na obrázku. Správné možnosti označte křížkem, tak si prohlížím znázornění u úlohy A. Co vidím? Celek 9100 a dvě části neznámou, Y, a známou 7500. Takže první rovnice, která je zde sestavena. Y plus 7500, y plus 7500 rovná se 9100, ano, to odpovídá. Y rovná se 9100 plus 7500, ne, to by ještě muselo být něco tady zatím, tak tohle není správná rovnice. A tady 9100, když se od toho od odebere 7500, tak uh, je to neznámá. Ano, tak. Tak, já nebudu tolik spěchat, tak zkuste sami. 630 plus Z. 630 plus Z rovná se 1250. Souhlasíte? Já bych to tam dal. 630 plus 1250. To je zase. To by k tomuhle tomu musel být ještě... To jsou dva celky. Ne, tohle ne. A Z se rovná, když od celku de uberu tu známou část. Ano. Tak, C. 10 000 minus známá část rovná se neznámá. To je jo. M plus 6800 rovná se 10 tisíc. To taky. A M se rovná 10 tisíc minus 6800. To taky. Tady mi přijde že je správně všechnou té možnostice. No, tak to se pojď. Podí... No, je to tak? Výborně. Takže pozor, správná možnost nemusí být jedna, můžou být dvě, ale i tři.